Já nejprve taky teda přednesu takový trošku úvod do úvodu, proč vůbec bojujem proti útlaku žen. Budu citovat knížku Judith Orr, Marxism and Women's Liberation, která vyšla v roce 2015. Čím jdete ve společnosti výše, tím méně žen vidíte. Nebo ženy tvoří 2/3 obyvatel světa, které neumí číst a psát. Je to 493 milionů žen. Nebo ženy vlastní pouze 1% světového bohatství. Nebo citát přímo, ženská sexualita je ve jménu osvobození uvězněna v nové klici klišé stereotypů. Ženská těla jsou považována za sexuální objekty, ať už je to olympijská šampionka pobídnutá k pozvání v bikinách pro titulní stránku časopisu nebo prodavačka v obchodu, její smlouva jí zavazuje k nošení make-upu. Taky Judith Orr. Ale zkusíme se dostat trošku tedy k průnikům feminismu a marxismu. Vůbec, co říká Marx, co nám k tomu tématu může říct Marx? Nejprve zkusím říct citát teda z ekonomicko-filozofických rukopisů. Marx říká, tak jako společnost sama produkuje člověka jakožto člověka, tak je jim produkována. Když se nad tím citátem zamyslíme, společnost produkuje člověka jako člověka. Toto pojetí umožňuje koncepci, že společnost produkuje člověka jako ženu a člověka jako muže. A vlastně dá se říct, že Marx už umožňuje, nebo možná i předjímá, konstruktivistický gender. V zásadě se dá ty genderové teorie rozdělit na konstruktivistické a potom existuje tzv. Feminismus diference. To je například, to je vlastně podpora specificky ženských vlastností, kterými je vlastně esenciálně rozdílnost mezi mužem a ženou, mají se podporovat ty esenciální ženské vlastnosti. Já s tím konceptem nesouhlasím, já souhlasím s tím konstruktivistickým feminismem, že vlastně gender je konstrukt. Vlastně výborný přehled feministických autorek hlásící se těmto proudům výborně uvádí Pavel Barša v knížce Panství člověka a tuha ženy. Feminismus mezi psychoanalýzou a poststrukturalismem. Vlastně už název přednášky Marxismus a gender ohlašuje stanovisko autora tohoto referátu. Pavel Barša poznamenává, že byl výraz rod, gender, zavedený humanistickými feministkami právě v rámci boje proti ideji biologické předurčenosti k ženství. Používání slova rod místo pohlaví má zdůraznit skutečnost, že domněle přirozená ženská identita je ve skutečnosti produktem kulturních a nikoliv biologických příčin. Je to vlastně stanovisko proti esencialismu a dá se říct, že vlastně jak tento konstruktivistický gender, tak socialismus vlastně vystupují proti esencialismu. Že existuje nějaká neměná lidská přirozenost. Ještě k tomu Marxovi, ten byl někdy obzvláště za minulého režimu považován za jakýhosi technokratického myslitele. Důležitý jsou ty výrobní vztahy přece a že vlastně pro ty ekonomické čísla nevidí Marx člověka a mezilidský vztahy konkrétního člověka, specifického, jednotlivého. A to vyvrací třeba tento citát. Teď to je trošku další, ale je to zajímavý. Bezprostředním, přirozeným, nutným vztahem člověka k člověku je vztah muže k ženě. V tomto přirozeném rodovém vztahu je vztah člověka k přírodě bezprostředně jeho vztahem člověku, tak jako vztah člověku je bezprostředně jeho vztahem k přírodě jeho vlastním přirozeným určením. V tomto vztahu se tedy smyslově jeví reduktováno na názorný akt, nakolik se člověku lidská podstata stala přirozeností, anebo nakolik se příroda přirozenost stala lidskou podstatou člověka. Z tohoto vztahu je tedy možno posuzovat celý stupeň vzdělanosti člověka. Z charakteru tohoto vztahu plyne, nakolik se člověk sám sobě stal rodovou bytostí, člověkem a nakolik tak sám sebe postihl. Vztah muže k ženě je nejpřirozenější vztah člověka k člověku, to říká Marx. V tom se tedy ukazuje, nakolik se přirozené chování člověka stalo lidským, anebo nakolik se pro něj lidská podstata stala podstatou přirozenou, nakolik se mu jeho lidská přirozenost stala přirozeností. V tomto vztahu se také ukazuje, nakolik se potřeba člověka stala lidskou potřebou, nakolik se mu tedy druhý člověk stal potřebou jakožto člověk, nakolik je ve svém nejindividuálnějším soucnu zároveň bytostí pospolitou. Marx vlastně kritizuje kapitalismus mimo jiné, protože je zde
lidská přirozenost zvěcňována. Mění se živá lidská práce se mění za věc, za peníze. Tvorba, to nejličtější, se mění za peníze. V kapitálu říká, že vztahy mezi lidmi se jeví jako vztahy mezi věcmi v kapitalismu. A potom to specifikuje zase v rukopisech. Prostituce je zvláštní výraz obecné prostituce dělníka, a protože je prostituce vztah, do něhož spadá nejen prostituovaný, ale i prostituující, jehož hanebnost je ještě větší, spadá tedy kapitalista do této kategorie. V ekonomicko-filozofických rukopisech Marx rozebírá peníze. To je božský předmět, v uvozovkách božský, který, tak co to je, taky citát, proměňuje ošklivé v krásné. Kdy se v případě prostituce krásné ženy odávají ošklivým mužům. Což je vlastně forma strukturálního násilí, kdy, to je taky Marxův pojem, v převráceném světě, kapitalismus je převrácený svět, se účinek ošklivosti, její odstrašující síla, je ničena penězi. Zatímco by to podle Marxe mělo být, tak normativní citát, předpokládáš-li člověka jako člověka a jeho vztah ke světu jako vztah lidský, tak můžeš lásku vyměnit jen za lásku, důvěru jen za důvěru, chceš-li vnímat umění, musí být člověkem uměleckým vzdělaným, chceš-li ovlivňovat druhé lidi, musí být člověkem působícím na druhé lidi opravdu podnětně a pozbudivě. V kapitalismu jsou tady pokřivené vztahy mezi mužem a ženou, které jsou jen specifickým výrazem pokřiveným vztahů produkčních. Tím ovšem nechci říci, že by se útlak ženy dal čistě převést na třídní vztahy. Pokud Engels v Antidiedingu tvrdí, že v každé společnosti je stupeň ženské emancipace přirozeným měřítkem všeobecně lidské emancipace, jak je to s emancipací žen a třídou? To je vlastně komplexní a složitý vztah. Opět Judith Orr. Citát. Útlak může působit na lidi na všech cestách životách. Rasismus, homofobie a sexismus například jsou zažívány napříč třídním rozdělením. Jo, že i ženy, které jsou součástí vykořisťovatelské třídy, zažívají útlak, sexismus. Nicméně útlak ženy překračuje třídu, ale není nezávislý na třídě. Jak to vyjadřuje Judith Orr, je nemožné adekvátně vyjádřit utrpení, které vytváří útlak, bez odkazu na třídu, zatímco zároveň uznat, že útlak a třídní vykořisťování jsou odlišné fenomény. Zároveň je třeba, jak už tady nasměval Eliška, říci, že ani útlak, ani třídy zde nebyly věčně. Během 90% lidské historie neexistovaly žádné hierarchie, žádný systematický útlak, tvrdí Judith Orr. Takové porozumění naší historie nám ukazuje něco, co nás může inspirovat a formovat naše akce. Ať už vezmou na sebe budoucí zápasy jakoukoliv formu, útlak není nevyhnutelným produktem lidské společnosti. A tak důležitá věta, pokud jsme měli minulost bez útlaku, je budoucnost bez útlaku také možná. Kořen útlaku je v rodině. Judith Orr tvrdí, že, citát, takzvaný rodinný krb, archaická, zkostnatělá a stagnující instituce, ve které ženy lopotících se tříd praktikovaly galénickou formu práce od dětství do smrti. Nenadarmo Judith Orr poznamenává, že pojem rodina vychází z famulus, latinské slovo pro sluhu nebo domácí otroka. Familia bylo slovo pro skupinu otroků vlastněnou jedním pánem. Je však rodina neměla instituce? Engels tvrdí, že ne. Tady už Eliška citovala Engelse, ten původ rodiny soukmenu vlastnictví a státu. Já tady vemu přednesu jiný citát. U Mungambie do Jižní Austrálii, u těch se celý kmen dělí na dvě velké třídy, kroky a kumite. Uvěř, každé z těchto třídy je pohlavní styk přísně zapovězen. Naproti tomu je každý muž z jedné třídy rodem manželem každé ženy z druhé třídy a ona je rodem jeho manželkou. Nikoli jednotlivci, nýbrž celé skupiny jsou spolu spojeny sňatkem třída s třídou. Takže to je vlastně poukaz na empirický výzkum. Jo. Přičemž je nutno poznamenat, že skupinové manželství, které je v Austrálii ještě manželstvím tříd, hromadným manželským stavem celé třídy mužů, která je často rozptýlená po celé plnění s třídou žen, která je právě tak daleko rozšířena, toto skupinové manželství nevypadá zblízka tak hrůzně, jak se to představuje fantazie šosáků, zvyklé na to, jak to chodí v bordelech.
Jo, to je prostě poukaz na to, že rodina se měnila v historii. To, co dneska vám konzervativci tvrdí, jakožto vlastně ta rodina, ten základ pořádku, tak je prostě něco historicky podměněného. Důležitá je také Engelsová poznámka, že představa, že žena byla na počátku společnosti otrokyní muže, je jednou z nejnesmyslnějších představ, které byly představeny převzaty z osvícenského 18. století. Toto pojetí přežívá ještě dnes v hloupých a reakčních kreslených vtipech o neandertálcích. Engels také cituje Morganovi výzkumy, vlastně Morgan je antropolog, z kterého Engels vlastně v té své knížce slavné vycházel, tak výzkumy o edekézích. Tak takhle se cituji. U všech divoků a u všech barbarů nejnižšího středního stupně, z části jistě i nejvyššího stupně, má žena nejenom svobodné, nýbrž i na nejvíc vážené postavení. Čím je ještě v párovém manželství, o tom nech podá svědectví Arthur Wright, který byl dlouhá léta misionářem u irokeského kmete Seneků. Co se týče jejich rodin v době, kdy obývaly ještě staré dlouhé domy, komunistické domácnosti několika rodin, předládal tam vždy jeden klan, Gens Rod, a ženy si brali muže z jiných klanů rodů. Obyčejně poroučily v domě ženy. Zásoby byly společné. Běda však nešťastnému manželu nebo milenci, který byl příliš líný nebo nemotorný a nepřispíval k svým podílem ke společným zásobám. Bez ohledu na to, kolik měl v domě dětí nebo vlastně mění, mohl každou chvíli očekávat rozkaz, aby si svázal ranec a klidil se odtamtud. To je Engels, ten může být kritizovaný, že to je vlastně dobová záležitost, ale budu teďka mluvit o Margaret Mead, což je antropoložka, která pracovala v novější době než Engels. Ta Mead je zásadní knížka pro někoho, kdo chce bojovat proti útlaku žen, a zároveň si myslím, že to je nezbytné pro socialistů, protože to je taky proti esencialismu. To vlastně vyplyne z těch výzkumů, kdy vlastně na Nové Guineji dělala Meadová výzkum mezi třemi kmeny. První z nich byly Arapešové, a teď posuďte, jak se liší ideál v uvozovkách muže u nich v kontrastu s tím, co od malička internalizují nám. Cituju Meadovou. Děti nikdo neučí, aby akceptovali drsné chování, jemuž u nás říkáme v uvozovkách být sportovec. Neučí je ochotě přijímat sportovně porážky, která se v naší společnosti pokládá za projev mužnosti. Malí arapeští chlapci jsou před agresí, rvačkou a krutými výchovnými opatřeními ze strany starších dětí i podrážených rodičů ochraňováni stejně, jako u nás ta nejněžněji vychovávaná křehká dceruška. V důsledku toho se arapeští hoši nikdy nechovají jako sportovci, nesnesitelně raní nejen skutečná rána, ale i ostřejší slovo. Sebemenší posměšek berou jako výraz nepřátelství a i dospělí muži se klidně rozpláčou, jsou z něčeho nespravedlně obviněni. Meadová tam mluví o tom, jak to funguje úplně rozdílně, než my jsme tady zvyklí, například holčička ve věku 7 nebo 8 let zastupovat s chlapcem, který je asi o 6 let starší, a tam žijí platonicky až do dospělosti spolu a pak spolu teda žijí. Je tam třeba zajímavá věc, že vůbec neznají znásilnění arapešové. To vlastně pro ně neexistuje. Zase cituji. Není to místo pro válčení, pro silné vůdcovství, pro poravy statečnosti a síly jednotlivců. S těmito lidmi se jedná téměř jako z blázny. Jo. Zajímavá věc. V sexuálním vztahu, u níž je tolik tvrzení, vychází z anatomie a analogie říše zvířat, dokazují, že samec je přirozeným iniciátorem a agresorem, a arapešové opět nerozeznávají vůbec žádnou odlišnost temperamentu, tedy temperamentu mužů a žen. Situace, která vyvrcholí pohlavním stykem, může být započata tím, že on jí drží za prsa nebo ona mu drží tváře. Oba kontakty jsou chápané jako rovnocenné a pravděpodobnost, že dojde k prvnímu nebo druhému, je stejně velká. Arapešové také odporují našemu tradičnímu pojetí mužů jako spontánně sexuálních tvorů a žen jako nevinných a touhu nepoznaných bytostí. Pak tam vlastně ještě Meadová
zkoumal vlastně dva další kmeny, které vlastně taky žijí na Nové Gvineji, Mundrugunové a Čamumbilové. Tam už to není tak zajímavý, ale je to zajímavý v tom, že ty kmeny žijí několik desítek kilometrů od sebe a u těch Mundrugunů například jsou drsní povahový rysy u mužů i u žen. Jsou to úplně rozdělené společnosti, ačkoliv žijí tak blízko od sebe, ale to si přečtěte tu knížku. Já bych jenom pro zajímavost tady vlastně citoval doslov Františka Vrhela, který to vlastně úplně schazuje, tu knížku. Ten píše: tato práce je zkoumáním, řekl bych niterně empirickým, jak tří primitivní společenství se skupují své sociální postoje proti temperamentu, tedy podle rysů připsaných každému pohlaví jako příslušně maskulních nebo feminních, aby nakonec vyústila, jak se mi zdá, často citovaný ultrarelativistický závěr, že mnohé, ne-li všechny osobnostní rysy, ať už mužské nebo ženské, jsou s pohlavím spojené právě tak málo jako oděv mravy nebo pokrývka hlavy. Je-li tedy permutační matrice mídové nepřijatelná z věcného empirického hlediska, nelze nicméně její inspirující úlohu podceňovat. Jo. To je František Vrhel, to je prostě český kontext. No. To tady nebudu komentovat. Budu ještě pokračovat teďka. Stejně jako John Molyneux píše v knize The Point is Change It, že v průběhu historie lidi žili lidé v mnoha typech rodin, jako rozšířená rodina, tedy nukleární rodina plus širší příbuzenstvo, polygynie, jeden muž, mnoho žen, polyandrie, jedna žena, mnoho mužů, či volnější vztahy. Zmiňuje například, že mezi Niary v Kerale v jihozápadní Indii měla žena jednoho formálního manžela, ale mohla udržovat sexuální vztahy asi 16 milovníky nebo přechodními manželi. Stejně tak byla polyandrie praktikována v Tibetu až do okupace Číny v letech 50 až 51, kdy byla zakázána. Vidíme tedy, že lidská přirozenost se jakožto všechno na světě stále mění. Judith Orr poznamenává, že nové výzkumy, publikované v roce 2015, založené na studiu příbuzenských vztahů lovecko-sběratských populací v Kongu a na Filipinách, zajišťují čerstvé důkazy, které potvrzují náhled, že sexuální rovnost a egalitářství byly rysy předtřídní společností. Vlastně podle Engelse se situace žen změnila podstatně k horšímu zrušením mateřského dědického práva. Engels k tomu říká, cituji: zvrácení mateřského práva bylo světodějnou porážkou ženského pohlaví. Muž se chopil kormidla také doma, žena byla zbavena své důstojnosti, porobena, stala se otrokyní jeho žádosti a pouhým nástrojem narození dětí. Toto ponížené postavení ženy, jak se nezastřeně projevuje u řeků doby heroické a ještě víc doby klasické, bylo postupně zkrášlováno a pokriticky zastíráno, místě také odíváno do mírnější formy. Zrušeno však nebylo. Vlastně to znamená, abychom se plně porozuměli kořenům útlaku, tak první krok je, jak říká Judith Orr, opět je vidět společnost jakožto totalitu. To znamená, nevědět kořeny útlaku v meziosobních vztazích, ale utlačovatelské vztahy, odehrávající se v kontextu společnosti útlaku. Tím se tedy dostáváme k teorii patriarchátu, což je důležité téma, které bych chtěl v tomto úvodu také zanalyzovat, protože, jak tvrdí britská socialistka Lindsay German, tato teorie je snad nejrozšířenější teorií v rámci ženského hnutí, ona tvrdí dnes, což byl rok 81, kdy byl ten článek Teorie jsou patriarchy, ze kterého budu vycházet napsán, ale je to rozšířený i dnes, já se s tím setkávám často. German tvrdí, že myšlenky, že dominance mužů nebo sexismus neexistují jako produkt kapitalismu a bude trvat po konci kapitalismu, jsou tak rozšířené, že popření této teorie se setká s naprostým údivem. Nejprve si však musíme říci, co teorie patriarchátu znamená. Já jsem tu definici, kterou German fixu diskutuje, totiž, že patriarchát je v skutku něčím, kdy všichni muži utlačují všechny ženy, tak jsem diskutoval s feministkami, se soudražkami ze socolu a oni vyjádřili svůj nesouhlas, že to neznamená ta teorie. Protože opravdu, pokud bychom přijali tento postulát, v skutku by bylo nemožné dosáhnout svobodné společnosti, protože přitom musí ženy, podle mého názoru, ženy a muže bojovat společně proti sexismu.
V rámci takového zápasu je však třeba vycházet, je potřeba vycházet z toho, že Slovenin German, která chce říci, že která chce ukázat, že to nejsou muži, kteří benefitují z útlaku žen, ale kapitál. A zároveň, pokud to znamená odmítnout teorii patriarchátu, tak vlastně German říká, že to je štěstím teorie patriarchátu, je to, že tam mohou být všechny věci pro všechny lidi. Využívaná nejasné pocity, tak milovaná sexem ženského hnutí, spíše než aby záleželo na materialistické analýze. Následkem toho může být už hledání definice pojmu obtížné, protože existuje tolik, z kterých si chce vybrat, si lze vybrat. Patriarchát můžeme definovat například v pojmech ideologie. German cituje Juliet Mitchell. Teď citát. Máme co dočinění s dvěma autonomními oblastmi, ekonomickým způsobem kapitalismu a ideologickým způsobem patriarchátu. Tento koncept se vlastně nazývá dual system theory. Některé ženy zde zahradly protiklad, tak se pokoušely vyvinout materialističtější teorie patriarchátu, jako třeba Roberta Hamilton. Cituji, feministické analýzy se vyslovují k patriarchální ideologii, že patriarchální způsob definuje systém mužské dominance a ženského podřízení v jakékoliv společnosti. Ideologie je založena na rozdílu mezi pohlavími, čímž ustanovuje vlastní historickou základnu. To ovšem podle German znamená, že všichni muži benefitují z útlaku žen a že je tak možno díky biologické rozdílnosti mezi pohlavími. Hartmann, to je další feministka, definuje patriarchát jako soubor sociálních vztahů mezi muži, které mají materiální základnu a které, ačkoliv hierarchické, ustanoví nebo vytvářejí vzájemnou souvislost nebo solidaritu mezi muži, které mu umožňují dominovat ženám. Dále tvrdí, že materiální základna, na které leží patriarchát, leží hlavně v kontrole mužů nad ženskou pracovní silou. Neleží výhradně na výchově dětí v rodině, ale na všech sociálních strukturách, které devolují mužům kontrolu ženské práce. Kontrola je udržována tím, že upírá ženám přístup k nutným ekonomickým zdrojům a omezováním ženské sexuality. Tím, že ženám je upírán přístup k produktivním zdrojům, tvoří muži alianci s kapitálem. Jedním z projevů této aliance je tzv. Rodinná mzda, family wage. Už jsem skoro u konce. Ta je vybojována mužskými pracujícími, aby je zvýhodnila tím, že budou ženy doma, kde je mohou sloužit a jsou mi sexuálně kontrolovány. German tvrdí, že tato tedy jako Sperra Hartmann učí, že muži spojili s kapitálem, aby vyloučili ženy z jistých zaměstnání. Podle German to je z části pravda. Kvalifikovaní mužští dělníci používali odbory, aby vyloučili ženy z určitých povolání. Ale nebyly to pouze ženy, které byly vyloučeny. Stejně tak to byly děti nekvalifikovaných dělníků nebo emigranti. Já už nás tlačí čas. Tak to trošku to přeskočím, tuto patriarchátu. Tady je zajímavá teze, že žena v domácnosti je utlačovaná, kdežto pracující jsou vykořisťováni. To však podle German neznamená, že mužští pracující těží z útlaku žen. German uzavírá, že velká nevýhoda, kterou trpí ženy v domácnosti, není, že jsou nějak vykořisťováni muži, ale že jsou atomizovány a odříznuty od aktivní participace v kolektivní akci, která je může dodávat fed sebe důvěru v boji proti systému. Pasáž tohoto referátu o patriarchátu uzavřu slovy Lindsay German, charakterizující liberální feminismus. Je zde pocit, že nic nelze dělat, tak vše, co můžeme učinit, je ujasnit si naše vlastní myšlenky. Následkem toho jsou argumenty vyzývající k změně celé společnosti nahrazeny nabádáním ke změně našich vlastních životních stylů. Místo aktivity jsme konfrontováni s abstraktním moralismem, který požaduje, aby se malé množství mužů a žen, které přijímají myšlenky ženského osvobození, očistilo od uvozovkách deviací, jakožto náhražka za změnu společnosti. Logika toho je, že pokud změníme přístupy mužů, můžeme změnit svět. Jako by to byli muži, ne kapitalismus, kde je problém. Jsou to tyto myšlenky, z kterých se vyvinula teorie patriarchátu a která je zpětně posiluje. Já bych chtěl zdůraznit, že German netvrdí, že není nutné bojovat
proti sexismu jednotlivých mužů tady a teď. S tím, že je to těžké, protože, jak tvrdí Judith Orr, útlak žen je nejstarším útlakem a vynořil se při zrození třídní společnosti před 10 000 lety. Tato kritika však tvrdí, že slovy Tonyho Cliffa, boj proti ženskému útlaku je úkolem celé strany, nejenom žen. Nebo boj za ženskou emancipaci nemůže být oddělen od boje proti samotné třídní společnosti. Na demonstraci proti nacionalismu 17.11. bylo skvělé heslo. Vzájemnost místo dominance. Teprve svržením kapitalismu, které není možné bez společného boje žena mužů proti sexismu, se může toto heslo skutku naplnit. A jak bude nová společnost vypadat? Uzavřu slovy Engelsovými. Cituji. To, co dnes můžeme soudit o tom, jak budou upraveny pohlavní poměry, až bude v budoucnost smetena kapitalistická výroba, má převážně negativní ráz a omezuje se ponejvíce na věci, které odpadnou. Co však vznikne nového? To se rozhodne, až vznikne nové pokolení. Pokolení mužů, kterým se v životě nestalo, že by si za peníze nebo jinými prostředky sociální moci kupovali přízeň ženy, a až vyroste pokolení žen, kterým se nikdy nestalo, že by se odali muži z nějaké jiné pohnutky než ze skutečné lásky, ani že by se odepřeli vzdát se milenci ze strachu před hospodářskými následky. A až budou takoví lidé, čerta se budou starat o to, co by měli podle dnešních názorů dělat. Vytvoří si sami svou vlastní praxi i k ní si hodící veřejné mínění o praxi každého jednotlivce. A dost. To je teda Engels. To je všechno.